pozice spíše pro leváka, nikoli nepodobná té, ze které skoroval Usor. Hej, teď to bude levák, Polinár, také dobrý pokus! A dokonce výborný! Další krásná trefa z Trestňáku a Jablonec snižuje na 1-2. Protože Severočiši jsou zpátky ve hře. Precizní trefa, obřevno do brány. Tady Aleš Mandous neměl prakticky žádnou šanci zasáhnout. Lépe to trefit nešlo. Matěj Polidár, host z pražské Sparty, proti Slávy debitoval svého času v lize za Příbram. Dává svůj sedmý ligový gól v kariéře. No a Polidár si může připomenout gól proti Slávii zhruba ze stejného místa. Vstoupíš dvakrát do stejné řeky, ale když to máte v noze, tak Matěj Polidár a skvěle, opět on a opět ze standardky. 21. minuta, první nebezpečnější akce a střela Jabloneckých a je to jejich vedoucí gól. Tak říkal jsem, když to máte v noze a Matěj Polidár to v noze má, čím dál tím víc to tedy asi bude naznačovat a hlavně bez naznačování i provádět.